pantoflíčka, to je úžasná záležitost. Ještě budeš točíš? No. Jo. Tak udělej ještě fotku a na Facebook napiš jenom rum. Já už si to natáhnu. Rum, pivo, rum. Je? Cože? Nemáme rum. Bahno. Nemáme rum. Blbečku, pojď nahoru. Potom natoč tu reakci Nahoru té na kachny. silnici. To bude nějaká ačka. Kejhle. Rum to je věc, ty pitomče. To nemůžeš pít jen tak. Nemáme rum. Rum není, ty vole, rum došel. Kurva, ty vole. A říká má Kurňa! Chlapi! Celá sázava je na piču bez rumu, ty vole. Vole, Jarouši. Sázava, vole. Sázava fest. Hele, kdo koho vede? Sázava tour, vole. Sázava bez rumu, to je pivo jako ženská bez rumu. Otec a syn, vole. Otec a syn. Ježiš, ty vole, no, tak to bylo dobrý, vole.